Dobrý večer, aby vám taky chtěl popřát ten adventní čas klid, ale já mluvím nemůžu, protože já jsem naladěný na stejné vanové dresa, jak on a akorát mi ze mě vypadl nějaký nesmysl. Tak nechám to být umělského vedoucího Jovičko Ramíře. Tak já to s vaším sborem vypadá, ale si zpíváte i o Vánoce, nebo určitě před Vánocem, že jo, vesti o Vánoce a tak dál, jak to máte u vás ve svatobolislách. My jste nebyli to původně disciplí jediný, spojené, nevím, kojem roku? 64. 64. 64. Takže už je to, my si vzpomínám velice dobře, protože na toto pódium nás jezdil trénovat, samozřejmě bývalý kapelník Tonda Pavluš, který tady na tento pódiu také byl na tém setkání lidových vypravěčů, takže jsme se tady s ním potkali, sice on nám říkal, že ujel z Brna, ujel na revers z nemocnice, protože je jaksi nemocný a musí se pravidelně léčit a dojíždět, takže s ním jsme se velice rádi potkávali, ale jinak teda už dávám slovo vám. Děkuju. Já taky přeju pěkný podvečer, adventní. Je to strašná škoda, že je strašně málo adventních koled. Všimněte si, že všichni díváme o Vánocách a ještě bychom správně neměli. Takže my máme taky nachystané tři koledy. Z toho zmínil bych akorát tu poslední, protože tento mužský sbor vznikl rok 1984 a jeden z jeho zakladajících členů byl nějaký Jaroslav Něchura. To byl takový lidový člověk v skutku lidový a renesanční, mimo jiného skládal písničky a složil právě tuto kolenu, které budeme zpívat jako poslední. Takže já vám přeju příjemný poslech a protože už na konci nebudeme mluvit, tak vám přeju pěkné požehnané Vánoce, požehnaný zbytek adventu a v novém roku jenom to dobré. Svatobolické vysvětlí.